Ne var bir peşim aklımda. No. Ama işte çıkıyor bu sistem bize ne olma kadar. İnce bir kitap bir yerde tam şey. Tek tam için de lazım. Bitcoin için mi tutuyoruz? Yo, ama biz rahatlayı a bu son bu kitap verin bu kitap. Şöyle bir tane verin. Bir şey daha koyacağım ki. Tak to je obyčejná sítěvka a máš jednu makadrosu. A když si zapojíš bezdrátově, tak on je na to vlastně ten DX randomní adapter a ten má tam moc toho makadrosu. Takže to, co ty říkáš, nebude fungovat. Konečně ty tupy, které se dají přečít, tak jsem to zvětšil asi na 6 násobek. Takže to je to. Jak si dokážeš zamotat kabely, to je nevidím. Jo! Na něj nemusím šáhnout, to se zamotat, to nevidí taky tam ty nebo. No mě, mě tady chybí na ten rád, to je jedný můj. Když jsme u toho řekni něco, já počkat, tady na to, bla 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 bla, bla bla bla. Jsou doma, nejsou doma, nejsou doma, nejsou doma, nejsou doma, nejsou doma. Tak nějak udělám.